Jindřichohradecká televize je opět na kafi u starosty města inženýra Stanislava Mrvky. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den vám i divákům. Z poslední únorové rady města vzešlo rozhodnutí o úpravě pěší zóny na náměstí Míru. Bude se zadávat projektová dokumentace na chystanou změnu. Jaké jsou výchozí požadavky? Všichni asi cítili, že je potřeba vylepšit vzhled náměstí, protože ty zbytky toho mobiliáře z nějakých 70. 80. let by bylo potřeba nahradit už nějakými novými prvky. Nicméně samozřejmě ta organizace provozu a života na tom náměstí měla nějaký vývoj v posledních 4 letech, kdy jsme 2 roky řešili dopravní obslužnost na náměstí, takže to byla jedna ze základních podmínek, že musí být zachována ta dopravní obslužnost tak, jak byla nastavena, protože byla výsledkem nějakého velkého a dlouhého komplikovaného jednání. No a samozřejmě tam byly navrženy i nějaké záležitosti nových prvků, které by možná třeba přiznali původní kašnu, možná by tam dali nějaký prvek, no a samozřejmě, aby byl ujednocen celý ten mobiliář. Nicméně ten stav samozřejmě není uspokojivý, ale v rozpočtu města na rok 2017 na to byly vyčleněny omezené finanční prostředky a podle toho taky byl záměr postupovat. To znamená, že nejednalo se o žádnou rekonstrukci, revitalizaci, jak jsem slyšel, ani nějaký zásadní stavební úpravy. To je to, co bylo zřejmě od začátku špatně pochopeno. Nicméně tedy ohledně té chystané rekonstrukce nebo, jak jste říkal, úpravy té pěší zóny, byly předloženy veřejnosti nějaké varianty, mezi kterými mohli sami lidé rozhodnout, vybrat si, která se jim nejvíce líbí a určit tedy, jak by ve výsledku mohlo náměstí vypadat. Mě tohle hlasování nebo ty schánění podkladů od názoru veřejnosti trošku překvapilo, protože se ta diskuze zvrhla úplně nějakým podivným směrem. Jednak teda, tak jak jsem uvedl před chvilkou, nebyl pochopen ten systém, že se nejedná o žádnou zásadní změnu ani rekonstrukci náměstí, ale že se vyvinuly tady takové určité skupiny lidí, kteří to pojali jako své životní poslání nebo svoji nějakou základní zásadu a vytvořila se mezi určitými oblastmi nebo mezi určitými skupinami lidí úplně, nazval bych to snad třídní nenávist. Projektanti, kteří byli osloveni, část jich odevzdala nějaké návrhy. Samozřejmě se tady vytvořila skupina projektantů, kteří to chápali, že to mělo být úplně uděláno jiným způsobem, ale pro nás bylo důležité, aby měla možnost říct svůj názor i veřejnost. A mě velmi mrzí, že jsem se pak dočetl, že jsme se snažili zbavit odpovědnosti tím, že tu odpovědnost vrhneme na nějaký malý vzorek veřejnosti. Já myslím, že to není správný názor, protože veřejnost by měla mít možnost se k věcem veřejným vyjadřovat a trošku mě překvapuje i ta nenávist mezi těmi určitými skupinami takzvaných odborníků, kteří hájí pouze svůj vlastní názor, tvrdě pomlouvají všechny ostatní názory. Já bych si to třeba nikdy nedovolil odsoudit odborníka v oblasti stavebnictví, že provádí něco úplně špatně. Nedovolil bych si takhle mluvit třeba ani o jiném starostovi, protože neznám všechny podmínky. Já si myslím, že toto byla klasická ukázka toho, jak nemá vypadat veřejná diskuze a jsem z toho velmi zklamán. Vy jste tady zmínil, že radnici bylo vyčítáno, že o výsledné podobě náměstí rozhodoval malý vzorek lidí. Kolik tedy se zapojilo lidí do toho hlasování? Tak do toho, když jsme vyčistili to hlasování a vyloučili všechny, kdo se pokoušeli hlasovat několikrát, kdo hodili více hlasovacích lístků pod stejnou adresou, tak se toho zúčastnilo 967 lidí, což je z hlediska
občanského vzorku nebo z hlediska statistiky zajímavé číslo, protože ten, kdo se statistikou zabývá, tak ví, že z 22 tisíc, když tisíc lidí odpoví na nějakou otázku, tak to není úplně špatný. Nicméně není to žádný většinový názor a aspoň jsme se dopracovali k nějakému názoru, jak se na to veřejnost dívá. Takže pro ty jednotlivé varianty hlasovalo pro jednu 479 lidí a pro jednu 375. Takže je to určitý názor veřejnosti a já názory veřejnosti samozřejmě velmi respektuju, protože mnohdy zdravý rozum je lepší než odborný posudek. Ono mezi těmi studiemi se v průběhu toho hlasování objevila ještě takzvaná nultá varianta. Můžu to chápat tak, že radnice se touto nultou variantou, která nabízela dosavadní zachování náměstí v takové podobě, jaký známe teď, se snažila nějakým způsobem reagovat právě na nespokojenost mezi těmi variantami a nespokojenost lidí, kteří tedy dávali najevo, že nesouhlasí s tím, aby se tímto způsobem s náměstím něco dělalo? Ano, vy jste přesně popsal problematiku, proč tam byla ta nultá varianta zařazená, která měla říct, nebudeme dělat v současné době vůbec nic, je lepší to nechat tak, jak to je, anebo provést nějaký malou výměnu toho mobiliáře. Já jsem se díval na některé soutěže, které jsou vyhlášeny v rámci České republiky, konkrétně případ je Plzeň. Tak ano, tam já rozumím tomu, že má být vyhlášena architektonická soutěž, kdy se předělá celý náměstí, zakáže se tam doprava, nebo se tam pustí místo chodců autobusy, to už je věc jiná. Ale to jsou ceny většinou kolem 100 milionů, ale my máme v současné době úplně jiné priority. Z hlediska finančního, já už jsem někde uvedl, je náměstí pro mě prioritou tak asi číslo 27, protože v rozpočtu města je to finanční částka, která je nevýznamná. Takže já si myslím, že máme daleko důležitější věci na starosti, než se hádat mezi sebou, jestli tam bude pítko nebo tam bude kašna. Já si myslím, že to život Hradečáku žádným zásadním způsobem neovlivní a určitě si dovedu představit, že se nebude dělat vůbec nic. Vámi zmiňovaná architektonická soutěž byla jedním z předmětů té vlny nevole, o které bylo slyšet mimochodem i na sociálních sítích. Právě hodně lidé, kteří vyjadřovali nesouhlas, co jsem tak četl, se ptali právě na ten důvod, proč tedy město nepřistoupilo k architektonické soutěži. Nicméně byly tam i nějaké další argumenty, další dotazy k radnici, kterými vlastně se tito lidé opírali o své tvrzení a vlastně vyjadřovali nesouhlas na základě těchto tvrzení. Co dalšího tedy se lidem nelíbilo? Tak o mě je známý to, že jsem asi nepříjemný technokrat, tak jsem si pokusil udělat jakousi statistiku v těch názorech mezi těmi návrhy, co byly předloženy, pak je tady jakási skupina projektantů, který mají 2 až 3 letou zkušenost ze své praxe, který mají jiný názor, pak tady máme názory občanské veřejnosti. A když jsem položil ty 3 nebo 4 věci plus ty návrhy, které přišly jako seriózní připomínky, když jsem je položil vedle sebe, tak tam není skoro žádný průnik. To znamená, že tady se vytvořily úplný protipóly a kdybych se na to chtěl dívat z hlediska statistiky, tak v podstatě z toho nic nedokážu vybrat, protože jsou ty názory tak extrémně odlišné, že nedochází k žádnému kompromisu. A my v současné době nic zvláštního na náměstí dělat nepotřebujeme. My z hlediska památkové péče máme úplně jinou prioritu a to je záchrana starého pivovaru. To je podle mě daleko důležitější. Takže já bych to nepřeceňoval. Je to záležitost opravdu úzké skupiny lidí. Samozřejmě bych to teda, pokud by to někdo chtěl řešit, protože řešit opravdu nám trvalo 2 roky na náměstí, tak se do toho musí někdo pustit znovu a pořádně. A až se ta priorita číslo 27 posune v rozpočtu na číslo 2 nebo 3, tak potom lze to řešit komplexně. A to bych si dovedl odhadnout, že to bude tak v roce 2030. Nicméně ta témata, byť jich byly 3-4, jak jste říkala, byť si vzájemně oponovala a protiřečila, zazněla. Jaká témata to teda byla? Tak samozřejmě někteří si dovedli představit náměstí, že tam nebude vůbec žádný provoz. Tím to začíná,
protože většina těch architektů vychází z toho, že by tam neměly být rušivý prvky, některý připouští, že by tam mohlo být 10-12 míst, ale vy víte a pamatujete si tu diskuzi mezi podnikatelskými subjekty, veřejností, hospodářskou komorou. Tenhle stav je jakýsi kompromis, který je průchodný v současné době, takže samozřejmě bez toho, dál samozřejmě pak rekonstrukce osvětlení, to já souhlasím, že by si to možná zasloužilo, ale to chce skutečně celkově posoudit. No a teď je otázka toho mobiliáře, co by tam vlastně být mělo nebo nemělo, a otázka zeleně, protože v té jedné části náměstí se jednoznačně prokázalo, že je tam tak nízká vrstva půdy, než je skála v podloží, že tam nikdy nic pořádného růst nebude, takže jestli tam bude zeleň, jestli bude v nějakých velkých květináčích, nebo jestli bude zasázena, to jsou záležitosti, které byly položeny na stůl, a v podstatě žádná kompromisní varianta se neřeší. Rada v podstatě řekla ano, my bychom respektovali názor veřejnosti, a to není proto, že by se někdo chtěl zbavovat odpovědnosti, jeví se to jako seriózní, jenže v tomto okamžiku se ještě bude jednat s projektantem, já vůbec nevím, jestli projektant bude mít zájem vůbec v tom pokračovat, protože z toho jeho návrhu tam stejně skoro nic nezbylo, takže se taky může stát, že projektant nám v podstatě spolupráci odmítne. No a pak dojde přesně na mý slova, že vyhodíme ty ošklivý betonový květináče, strčíme tam něco lepšího a tím celá úprava náměstí skončí. Nicméně tedy vámi zadaná, nebo respektive radou města zadaná projektová dokumentace se tedy odvíjí na základě té varianty, která získala většinový počet hlasů na základě toho hlasování veřejnosti. Ano, přesně tak, ale říkám, teď bude záležet na tom, jestli se povede nebo jak se posune jednání s projektantem. Můžeme se bavit o nějakém datu, kdy se bude vědět, jak tohle se bude vědět? Já si myslím, že do konce měsíce února bychom měli mít jasno. Já vám děkuji, pojďme k dalšímu tématu. Na Jindřichohradecko dorazila v předchozích týdnech ptačí chřipka. Mimo jiné městský úřad informoval o jejím výskytu v Horní Lhotě a také o bezpečnostních opatřeních, které jsou s objevením nemoci spojené. Co tedy ptačí chřipka pro naše město znamená? Tak nařízení státní veterinární správy, které je v této záležitosti kompetentní, nám stanovuje jasně daný povinnosti, jak zabránit šíření této záludné ptačí nemoci. My jsme měli štěstí, že jsme se nedostali do toho centra, kde jsou ty opatření daleko přísnější, že jsme se dostali z hlediska těch odborných vzdáleností do pásma dozoru. No a pro nás to samozřejmě znamená, že náš odbor životního prostředí i pracovníci krizového řízení musí přijmout určitá opatření, které z tohoto nařízení státní veterinární správy vyplývají. No a proto to částečně musí se dostat i k veřejnosti, proto veřejnost byla informovaná pomocí sdělovacích prostředků i stránek města, protože jsou některá omezení, jako například pořádání výstav, že se nesmí tyto ptáci převážet, aby mezi těmi jednotlivými zónami a mimo zóny, že se musí udělat určitá evidenční opatření ve velkochovech, musí se udělat určitá opatření k vybudování prostorů, které budou splňovat přesně hygienické podmínky pro sběr uhynulých volně žijících ptáků. Takže to jsou věci, kterými jsme museli splnit podle tohoto nařízení. Snažili jsme se samozřejmě, abychom zbytečně veřejnost neděsili, ale aby měli seriózní informace. No a všichni jsme doufali, že se k nám nedostane to centrum nákazy. Zatím musím zaklepat, zatím se to daří. Pořád tedy zůstává u toho jednoho výskytu v té Horní Lhotě. Tam je to samozřejmě dáno tím, že když se jedná o výskyt u volně žijících ptactva, tak je to jinak, než kdyby to bylo v nějakém chovu. Takže naštěstí máme teda tady jenom ten jeden výskyt volně žijícího ptactva a asi to nebude zásadní, protože pokud dojde k oteplení a dojde ke zlepšení podmínek, tak si myslím, že to pomine, ta nákaza.
Radnice k tématu ještě informovala, že, cituji, Jindřichův Hradec realizuje nařízená veterinární opatření, jedná se především o šetření v jednotlivých chovech drůbeže a zpracování soupisu všech komerčních chovatelů drůbeže. Kdo tuto evidenci provádí a jaký to má prozatím průběh? Tak jak jsem uvedl, to jsou ty dokumentační záležitosti a u nás je samozřejmě tím pověřen odbor životního prostředí a částečně i pracoviště krizového řízení obce s rozšířenou působností, protože musíme být připraveni na případná veterinární opatření, které by se museli realizovat, kdyby došlo k nějakému negativnímu posunu, ale v tomto okamžiku nezatěžujeme občany, pouze komunikuje příslušný odbor s chovateli drůbeže. Pojďme dál. Jindřichův Hradec čeká dočasná dopravní změna, která je spojená s opravou Václavské ulice a dotkne se řidičů, ale také chodců a uživatelů městské hromadné dopravy. Vše vypukne k 1. březnu. Na co se tedy můžeme připravit? Tak to bude, jak jsem už prezentoval, jedna z nejsložitějších investičních akcí v roce 2017, protože naprosto zásadním způsobem omezí provoz ve městě. Ta část křižovatka u kovárny je takový určitý úzel komplikovaný, který v podstatě dokáže omezit nejen provoz vozidel, dokáže zásadním způsobem změnit provoz městské hromadné dopravy a v některých případech se to bude dotýkat i chodců. Proto my jsme tu ve spolupráci s vítěznou firmou tu zakázku se pokusili rozsekat do několika takových samostatných období, aby bylo naprosto jasno, jak pro řidiče, tak pro obyvatele města, co je vlastně čeká, jak budou probíhat uzavírky a jak budou práce postupovat. Máme to nastavené zhruba ve 14 denních cyklech, je to samozřejmě počítáno s tím do konce měsíce února. Pokud bude dobrý počasí, tak jak jste řekl, 1.3. se kopne do silnice. A nejsložitější bude právě ta první etapa, těch prvních 14 dní, kdy bude nejen uzavřen provoz do Václavské ulice kompletně, ale bude uzavřen i provoz chodců na té Vajgarské lávce a budou muset to chodci obcházet přes zámek, tak aby přes Mlýnskou ulici se dostali ať už na sídliště Hvězdárna nebo na sídliště Vajgar. Co se týká Vajgaru, tak tam je otázka zvážení, jestli nepoužít druhou část a přes Denisovu ulici se dostávat na sídliště Vajgar, ale to už pak je volba každého. My jsme samozřejmě se snažili, aby tato část byla co nejkratší, takže pokud tam nedojde k žádným zásadním komplikacím, tak by to mělo trvat zhruba 14 dnů. Co objížďky pro řidiče? Objížďky pro řidiče, tak samozřejmě na sídliště Vajgar je to naprosto jednoznačný, musí po obchvatunějším, to je v podstatě i na Hvězdárnu. Tam se to bude ještě komplikovat, co se týká objíždek pro řidiče v té otázce Mlýnské ulice, protože v tomto okamžiku lze se přes Nežáreckou bránu dostat přes Mlýnskou ulici na sídliště Hvězdárna, ale tam bude zvýšený provoz, tak já osobně bych doporučoval, aby lidé, co pojedou na Hvězdárnu, používali obchvat. Bude to pro ně naprosto jednodušší, protože přes tu Mlýnskou ulici právě pojedou ty vozidla, které budou směrované na Políkno, na Bůk a tímto směrem, takže zbytečně by se tam vytvářely nějaké dopravní fronty nebo zácpy. Do toho nám touto cestou budou jezdit autobusy, městská hromadná doprava prostě nemá jinou možnost, než to takto tímto směrem jít a dokonce musíme některé objížďky dělat až přes Matnou a Děbolín, takže ty objížďky budou velmi komplikované. Když jste tedy zmínil MHD, co jízdní řády, určitě se také promění, mají už teď lidé možnost zajistit si nové jízdní řády nebo dozvědět se, kdy který spoj pojede, aby tedy se mohli podle toho zařídit? Tak my ty nové jízdní řády už máme zveřejněny na webových stránkách města, jsou zveřejněny na webových stránkách dopravce, to znamená ČSAD Jindřichův Hradec a předpokládám, že budou ještě vytištěný a daný k dispozici. Ono se totiž nejedná o jednu nebo dvě linky, když se tady dívám, tak na Mátkově, tak určitě jsou to linky 11, 12, 13, ovlivní to 32, 31,
takže budou zrušeny zastávky samozřejmě u polikliniky, ve Zborovský, u nemocnice, u LDNky, ale to bude posouváno právě v těch 14-denních cyklech, takže tam bych poprosil opravdu lidi, aby velmi sledovali, jak je to nastavené, aby nebyli překvapeni. Nemáme jinou možnost, museli jsme už do této investiční akce jít, protože ten stav je tam nevyhovující, je potřeba oddělit povrchovou vodu, kanalizaci od klasické kanalizace, je potřeba tam vyměnit sítě a je to v podstatě výchozí stav k tomu, aby se postupně mohla zrekonstruovat celá Václavská. Ty změny ohledně toho MHD, teď jak jste jmenoval, rušení těch zastávek a posuv těch spojů, řekl bych, že to možná je polovina veškerých linek, které v Jindřichově Hradci jezdí, ale jistě to samozřejmě nevím. Tohle všechno se týká celé té rekonstrukce, nebo se budou po etapách různé úseky MHD a řádu MHD měnit? Bude se to v průběhu těch 3 měsíců trošku měnit, protože samozřejmě my musíme vycházet z toho, i když ten základ bude stejný, ale musíme vycházet z toho ještě k průjezdnosti na tu Mlýnskou ulici. Takže tam ta návaznost bude ještě složitější, ale nicméně to, co jsem tady říkal, bude v podstatě po dobu těch 3 měsíců jakoby kostra základní a drobné úpravy budou prováděny. Ještě bych se vrátil k té dopravní situaci a objížďkám, tak Hradečáci město znají, věřím, že si poradí, nicméně co třeba návštěvníci, kteří pojedou městem jenom tak a můžou být zaskočeni objížďkou, bude město třeba dávat dopravní značení, upozornění na objížďky někde na předměstí, na periferii? My jsme se na tuto investiční akci opravdu připravovali a snažili jsme se udělat i informační značení takovým způsobem, aby to bylo naprosto jednoznačné. To znamená, že nemělo by se stát, pokud řidič bude respektovat pokyny dopravní a značky, tak aby se dostal někde do prostoru, kde bude muset otáčet a komplikovaně couvat. Takže určitě smysluplně to značení bude vždycky, aby měl kde odbočit. Avšak zkušenosti z rekonstrukce nebo z prací, které byly prováděny na kruhovém objezdu u nemocnice v loňském roce, můj optimismus trochu brzdí, protože někteří řidiči se chovali, jak kdyby byli pomatený. Jo, značky, neznačky, prostě do zákazu vjezdu a pak se divili, že před nimi je hluboká 3-metrová jáma, kterou skutečně nepřejedou s tím osobákem. Tak tedy doufám, že rekonstrukce rychle uteče a bude to za námi. Další téma se také týká dopravní situace. 1. ledna totiž v centru města začalo platit zónové parkování, které se týká držitelů rezidentních a abonentních karet. Máme konec února, jaká je tedy dvouměsíční zkušenost se zavedením parkovacích zón ve městě? Přesně se potvrdilo to, co jsme tvrdili, že by neměli nastat žádný zásadní problémy. Došlo především k zrovnoprávnění fyzických osob, právnických osob. Nedošlo k žádnému omezení počtu parkovacích míst v těchto vyhrazených zónách a nedošlo k omezení počtu placeného parkového stání. Do toho jsme vůbec nezasahovali, takže ty počty zůstaly úplně stejné. Já když se dneska dívám na vydané povolení, tak v té zóně 1 je vydáno, máme tam zhruba 96 vydaných, počítali jsme s převisem, že může být 105 a máme ještě volný místa. Takže nejsou využity všechny. V zóně 2 máme ještě v tomhle okamžiku 19 volných míst k dispozici. Ale problém není v těch vydaných povolenkách. Problém je v tom, že samozřejmě tady byli lidi, kteří byli zvyklí mít vyhrazené místo na svoje vlastní auto před svým vlastním barákem nebo o kousek dál a tam mu nesměl nikdo stát. Ale to byly ty parkovací místa, které byly většinou nevyužitý a proto to zónové parkování umožňuje, že ten člověk, pokud má vydanou na tu zónu, tak může stát na náměstí, může stát pod jezuitskou kolejí, může stát na zákolu Steleckého náměstí, prostě všude, kde jsou ty zóny v tom vyhrazené a samozřejmě snižuje se počet nevyužitých míst. To problém samozřejmě je v tom, že
My jsme nechali ty zhruba ten měsíc, měsíc a půl, jakýsi přechodný období, kdy jsme neprováděli nějakou důslednou kontrolu a podle toho pozorování nebo kontroly, tak spousta lidí ještě nepochopila, že opravdu nemůžou mít za oknem starý povolení, že nemůžou mít nějakou, že tam nemůžou mít auto, na který není vydáno to povolení. Takže my samozřejmě budeme muset začít dělat teďka už důsledné kontroly a ti neukáznění budou muset počítat s tím, že budou následovat i určité postihy, protože není možné, aby to takto bylo, aby to takto pokračovalo. Nicméně my jsme vyloučili z těch povolenek takový lidi, kteří velmi neseriózně postupovali vůči ostatním občanům, to znamená bydliště nebo svoje podnikání si převedli na adresu městského úřadu a měli požádáno o parkování. Byli to lidi, kteří neměli bydliště v Praze, velmi se divili, že jim nechceme udělit toto povolení, ale zkuste si jako občan Jindřichova Hradce zažádat o vydání povolenky v Praze, tak se vám vysmějou. Takže zrovnoprávnili jsme občany Jindřichova Hradce s těmi ostatními. Ten převis také nějakým způsobem pomohl dostat se do této zóny nebo umožnit parkovat v této zóně dalším novým lidem, protože radnice tedy měla v plánu rozdat větší počet karet, než je ve skutečnosti míst. Jak jste říkal, ukazuje se, že to vůbec nevadí, protože to tedy nějakým způsobem rozptýlí a volná místa tedy ještě jsou, takže pokud se nějaký nový občan přistěhuje do centra města, začne podnikat, má šanci se dostat mezi určitě, to je zatím možný, protože ten převis, kterým jsme my počítali, není naplněný a je možno ještě vydat povolenky. Já vám děkuji, pojďme k dalšímu tématu. V polovině února měl Jindřichův Hradec svoje zastoupení na veletrhu cestovního ruchu Holiday World v Praze. Letos poprvé se tady ale město neprezentovalo samo za sebe, ale jako součást většího celku, jeho českého celku mikroregionu Česká Kanada. Co bylo tedy na Holešovickém výstavišti za Jižní Čechy k vidění? Tak my jsme tam byli reprezentovaní v několika formách. Město Jindřichův Hradec, tak jak jste říkal, se tam prezentovalo jako součást destinačního území Česká Kanada. Dál jsme se tam tradičně prezentovali jako součást spolku měst Česká inspirace. A je to trend v současné době. My jsme k tomu museli přistoupit, jak chceme nebo nechceme, protože ta podpora, ať už ze strany kraje nebo ze strany státu, jde touto cestou. To znamená, že nebudou se podporovat malá území nebo města, ale budou se podporovat určité územní celky. Ono to má i logiku, protože my pokud chceme nabízet našim návštěvníkům, a ať už to jsou zahraniční návštěvníci nebo i domácí, a loňský rok ukázal naprosto jednoznačný nárůst domácích návštěvníků, tak jim musíme nabídnout nějaký ucelený program na ty dny. My chceme samozřejmě, aby ty lidi tady zůstali tak týden nebo aspoň 2-3 dny. No a samozřejmě, když jim nabídneme dovolenou v rámci území Česká Kanada, tak můžou jet do Bystřice, do Dačic, můžou jet po celém tom území. V každé té části je nějaká pamětihodnost Dešná. Jo? Takže už jenom to, že budou mít možnost pobyt v tomto území, tak budou mít zároveň i nabídku. A takhle byl prezentována i podpora Jihočeského kraje, protože my jsme se ty jednotlivé destinační území v rámci Jihočeského kraje takto prezentovali a já si myslím, že to přinese i pozitivní ohlasy. A možná trošku amatérská otázka, ale jako Hradečák a taky patriot se zeptám, tato ucelená nabídka neupozadí víceméně ty perly nebo ty nabídky, ty taháky těch jednotlivých měst, pokud se budete snažit udělat krásnou nabídku, co nabídne Třeboň, co nabídnou Slavonice, nezanikne v tom vlastně ten potenciál těch jednotlivých měst? Já se toho měst nebojím, určitě to nezanikne spolu s Třeboním, že Třeboň je v jiné destinační území. Ale
my samozřejmě musíme, my jsme to letos založili, tu organizaci nebo závěru minulého roku, a teď se budou připravovat nové materiály, které budou nabízet, a tam už budou ty jednotlivé města v té součásti nabízeny, takže já se toho vůbec nebojím, protože kdo se bude chtít specializovat jenom na město, tak si samozřejmě najde podklady, které budeme mít dál k dispozici, ale nicméně ten trend na těch veletrzích cestovního ruchu a odborných setkáních jednoznačně směřuje k území. A co tedy Jindřichův Hradec nabídne, ať již tedy v těch materiálech, anebo vůbec komukoliv, kdo v letošní sezóně naše město navštíví, co se chystá? Tak my samozřejmě nabízíme ty naše tradiční perly, které tady máme za poslední 3 roky, a ukázali se, že to jsou naprosto jednoznačně taháky. V letošním roce samozřejmě Jindřichův Hradec bude nabízet další rozšíření nabídky v té oblasti památkové péče, protože budou i zajímavé výstavy například v tom zámeckém mlýně. Ale právě ta nabídka je směřována zejména do oblasti, protože hodně se nám tady objevují cyklistické skupiny, do té oblasti turistiky, ne individuální, ale skupinové. Tam se ukázalo naprosto jednoznačně, že právě ten prostor, že samotný prostor města je malý, a proto potřebujeme nabízet jednotně i celý ten systém. A když se podíváte i na kalendář akcí, který je zpracován na rok 2017, tak už téma, nebo ani ne tak téma, ale obsah toho kalendáře byl tvořen proto, když přijede návštěvník, aby dostal do ruky tento kalendář, a najednou má možnost si vybrat z takového množství akcí, že se dostáváme spíš do opačného trendu, že spoustu věcí bych chtěl stihnout, ale nestíhá to. Budou letos nějaké novinky? Tak co se týká toho kalendáře akcí, tak samozřejmě my tam prezentujeme nejen naše, ale i ty okolní základní věci, a v podstatě dochází k rozšíření té nabídky. Nicméně v tomto okamžiku, že bychom nabízeli otevření nějakého nového domu nebo nové památky, nepřipravujeme, ale šli jsme spíš cestou, protože tam ještě vidíme určitý prostor zdokonalení těch nabídek v těch památkách, které tady jsou k dispozici, takže já jsem zaregistroval určitě, že větší nabídka bude na zámku, a podobné akce se nabízejí i v okolí, že uvnitř těch památek, které tady máme, tak se to bude zkvalitňovat. Já samozřejmě bych byl rád, aby lidi zaregistrovali, že začneme v letošním roce i záchranné programy ve starém pivovaru, aby i ty návštěvníci viděli, že tam nestojí nějaká ruina mezi krásnými památkami, ale že se tam něco začíná dít. Já se ještě vrátím k tématu veletrhů. Praha totiž nebyla jediným místem, kde o sobě Jindřichův Hradec nechal slyšet. Kde všude jsme ještě měli svoje zastoupení, a chystá se město Dvajgarem prezentovat ještě někde jinde v rámci veletrhů cestovního ruchu v letošním roce? No, tak my jsme samozřejmě byli na tradičních výstavách, to znamená, byli jsme v Brně na zahájení sezony, byli jsme tradičně v Utrechtu spolu s Českou inspirací, byli jsme v Praze, v Bratislavě, to jsou takový ty základní, nás čeká ještě infotour do Hradce Králové a nový v podstatě program Travel Confest v Českých Budějovicích, takže to bude jakýsi uzavřený celek té nabídky. No a teď budeme čekat samozřejmě, co z toho vypadne. Rozjíždí se, ono souvisí s tím turistickým ruchem skoro všechno, co se bude dít. Rozjíždí se v současné době, v letošním roce bude rozjetý i velký památkový program v rámci přeshraniční spolupráce Euroregionu Silva Nordica pod názvem Památky žijí, že se budou nabízet akce na tomto území u památek, které mají menší návštěvnost než 50 tisíc. To znamená, že nebudou tam ty velký UNESCOvý centra nabízený, ale mělo by to podpořit i cestovní ruch právě tady i na rakouské straně v té přihraniční části Dolního Rakouska. Takže si myslím, že ty nabídky se opět rozšiřují. Já jsem přesvědčený, že to bude mít odraz další nárůst návštěvníků.
Poslední dotaz dnešního Na kafe bude divácký. Napsal nám ho nejen na redakční mail, ale také na web města pan Pavel Caha a zní. Dobrý den, začal roztávat sníh a opět nastává doba, kdy chůze po chodnicích nejen na sídlišti Hvězdárna a na Piketě je jen pro silné povahy. Všechny od páničku neuklizené psí exkrementy byly ve sněhu celou zimu konzervovány a teď se objeví v celé své kráse, ale všichni pejskaři samozřejmě uklízejí. To je myšleno ironicky, zřejmě je to v uvozovkách. Možná by stálo za úvahu tuto situaci nějak zdokumentovat a použít v případné veřejné schůzi svolané za účelem zvýšení poplatků ze psů. A možná příští rok zaúkolovat městskou policii i na potírání tohoto nešvaru, nejen na špatné parkování automobilistů. Já bych se pokusil rozdělit odpověď do třech částí. V prvé řadě samozřejmě souhlasím s pisatelem v tom, že kázeň některých majitelů psů je velmi na nízké úrovni. Ale zase trestat ty ukázněné, že jim zvedneme poplatky ze psů, se mi nejeví úplně seriózní. Já skutečně v tomhle okamžiku vidím daleko cestu lepší postihy těch neukázněných, nicméně zase je potřeba, aby jsme byli soudní, jestliže máme v současné době 18 strážníků, tak nemůžou být u každého baráku 24 hodin, aby hlídali, jestli jsou lidi ukázněni. Já si spíš myslím, že to je o odpovědnosti a o výchově lidí, o tom, jak jsou schopní nezatěžovat svými radostmi negativně ty ostatní. Letošní rok byl trošku specifický v tom, protože po dlouhé době byla zima, napadl sníh, takže došlo samozřejmě k určité, tak jak říká správně pisatel, konzervaci těch psích exkrementů, nešli odstranit, protože to bylo zamrzlý ve sněhu. V předchozích letech běžel v podstatě celou zimu ten klasický systém, který máme ve městě navedený, že se odstraňují tyhle věci průběžně, máme na to vyčlenění pracovníky jak na sídlištích, tak v centru města a v podstatě se to město uklízí. Takže letos samozřejmě to bude trvat díl, než úplně dojde k roztání sněhu. Takže já opravdu mi nezbývá nic jiného, než požádat naše spoluobčany, aby byli seriózní, slušní vůči těm ostatním. A není pravda, že městská policie není k tomu úkolovaná. Já dostávám samozřejmě každý den svodku činnosti za posledních 24 hodin a právě postihy neukázněných pejskařů jsou tam velmi častým dokladem o tom, že se to kontroluje a že se to i postihuje. No a my, protože jsme s tím i perspektivně počítali do budoucnosti, tak už jsme v loni v závěru roku, kdy jsme schvalovali plán nákupu techniky u služeb města, tak na letošní rok máme plánovaný nakoupit stroj právě na úklid těchto psích exkrementů, který bude působit hlavně v centru města, aby v době turistické sezony jsme se nemuseli prezentovat před návštěvníky města, že tady žijí samí nevychovaní obyvatelé a lidé, kteří nevidí, co to je kultura. Na otázky dnes odpovídal starosta Jindřichova Hradce inženýr Stanislav Mrvka. Pane starosto, já vám děkuji za váš čas. Přeju hezký den. Než se rozloučím, připomenu ještě náš redakční mail na kafe@jhtv.cz, kam můžete i vypsat dotazy pro pana starostu, které samozřejmě v příštím vydání našeho pořadu opět rád přečtu. Za měsíc na viděnou. Thank you.